Zatím jsme neumřeli ještě, je to dobrý. Ještě To tady je vůbec divný. nevíš, jestli tady mají záchody. To je nějaká easy mapka, nevím, asi ne. Hele, říkali nepokládat nic, ani ty kabely. Hele, co to udělá? Ne! Ty seš Jak ty seš, těžek. já se zastavím a ty tam naběhneš. Ale co to na tebe spadlo? Co ty jsi bral? Nevím, nevím. Oh! Luk. Diamanty! Kde Proč máš tak luk? stejně nemůžem krát tady, Máme si bože. přečíst 7. Máš tam Iron Sword. Kde je luk? Ty vole, to vypadá hustě teda. Co to je tohle? Nevím. A to, co jsi to provedl? Házím na sebe poušny s expíkama. Aha. Ty máš taky určitě, viď? No jo. Přečíst poznámku 7 musím. Přesně tak. Ježiš, to je zas Tam naškrábaný. Deníček. Joka. Po dokončení bludiště a cesty dolů. A já nevím, co je Nerou. To je strmé schodiště, ne? Nacházím se v obrovské jeskyni s něčím úžasným. Je tu obrovská struktura, masivní struktura. To je prostě Nerou je úzké, jo, kdyby tak. mackoidní struktura tady. Vytvořená z materiálu, který nemůžu identifikovat. Jako materiál vypadá tak trošku mimozemský. Oh. Něco visí ze stropu přede mnou. Půjdu to proskoumat. Pane Začíná se to pěkně bože. to. Jak? Co tady visí? Začíná to Tady být nic nevisí, napínavý tady jak je... šandy. A jsem nedru. když si pořád stěžuješ na to, jak je to naškrávaný, víš o tom, že tam je i textová verze normální. Cože? Tady hra hrála tak moc pěkná hudba, já ji chci ještě jednou. Já tam musím zpátky, já to chci slyšet Máme ještě si jednou. switchnout na peaceful. Mně je to jedno, že to nejde, já to tak chci dostat. Máme si switchnout na peaceful, to nepůjde. A mám si přitisknout 8. Já se tam chci dostat, já ty to chci pustit ještě jednou. Já počkej. To chci. Hlas se ozve odníkud. Mluvící aliensky, nemimozemsky. A taky... Ale... Mistr Mortimer tě naučil mluvit mimozemsky. Varování všemu biologickému personálu na palubě. Tato paluba má veliké atmosférické problémy. Všechen personál, který se nebyl schopný evakuovat, by se měl nahlásit na můstku pro X31 evakuační proceduru nebo pro kryostázy. Abyste přistoupili na můstek, budete potřebovat klíček od můstku, který se je uložen u motoru. A přestaň tady hrát, kotorku. To říkal ten pán v rozhlasu. Já to rozbiju, jestli na to ještě jednou šlápeš. Jdeme! No, tak já se ještě pustím naposledy. Dobrý den. Tak a nebyla to Krok. znělka z Červeného trpaslíka? Sinusovka Jak jsi věděl, že je to sinusovka, ty šprte? Nevím, jsem hádal, to mi Podle mě tam... je to obraz moderního umění. A co je toto, Ježíku? To je planeta Mykosaurus. Oh, to je krásná. Checkpoint Charlie. Oh, ne. Ne, fake poster. Jenom protože jsme žádné spaní v neznámých místech. Tak Ne, to je... tady se nevyspíme Hele, ještě. dej mi nějaký ty cihličky a trošku expíků. Tak na. Mě zmizely všechny moje expíky. Pozvracej mi svýma expíkama, Tady prosím. nemám. Měl jsi jeden potion Jenom of jeden. enchanting. Tak ho po mně hoď. Ty zmetku, já tě sundám. Jen počkej, já ještě dožiju. Zmizely všechny expíky, co jsem měl nahoře, to je fake. Taky nemám žádný XP, nějaký bug. Bug. Bug z bunny. O, tady to nehraje. No proto končí něco. Počkej,
Kam máme jít? Tohle je observační pozorovací místnost. A co je tady? This will kill you. Pustý. Engineering. Co tam je? Můžeš se dostat ven? Jo. Tohle tě zabije. Skoč tam. OK. Ne. Můžu? Ne. Mohlo být zrušovej. Au. Přijď, pak jsem si nos ve dveří. To nejde. Nejde vylez ven. A jo, už. Dobrý. Tak kam jdeme? Jdeme sem. Jdeme do observace. To tu je, dívej. Ne, nevy... Musíš je mydlit, víš ty pako. To byli piráti. Tady nic není, takže jdeme nahoru po schodech. Počkej. Nebudu na tebe čekat. To mi zase vybereš všechny. Dívej se, co jsem našel. Vybereš všechny. Louis Vuitton kalhoty. Tak si jo, nechaj. Dívej se, co jsem našel. Ale já už jedny mám. Chceš Louis Vuitton kalhoty? Já už mám ironový kalhoty. Já už taky mám ironový kalhoty. Ty Louis Vuittony. Nafoj! Tady jsou golemové. Holy shit. Píčku, kde seš? Tam šel. Utek jsem ti. Vážně, ale kam jsi šel? Tam jsem šel. Pane, že to je rozlehlý jak svině. Našel jsem engine room, tam máme jít. Tady pěstujou melouchy. Tak jsem ti tady. Jsi mě čekal, viď? Ty voc asi jeden. Biosféra. A všude tady krkají zprostý lidi. Tvorba golemů. Kam jsi zmizel, ty pako? Engine room. Tak kde? Chainmail, lobby bot, ty a spousta ironu. Já tady žádnou engine. A iron bary a bryky. A já budu mít velký brnění a mám tady snowball, co vypadá jak rajče. A nevím, na co mi to je. A tady seš. Kolem. Jej, našel jsem klíč. Ježišku, začíná se mi stiskat celkem. Je chainmail lepší než iron? No, určitě. Hosty, já v tom vypadám luxusně. A je tady celý, chainmailový brnění i pro tebe. No. Ale musíš mě najít. Super, no. našel jsi už můstek? A, tady seš. Ahoj. Storage. Kde je storage chamber? Tak, to je taková důležitá věc a ty sem nejdeš. Počkej, tady to je strašně moc, to musím proskoumat, to je všechno. Zkoukmej. Ježichu, děláme si disco party. Jo. To jsou CDčka. A nejsi to spíš CDčka? Pojď si zatančit. Ne. Já takový shity netančím. Tak já tam pustím něco lepšího. Jaký odvar pořádný. Jo. To je teplý, CDčko se nevrací zpátky, už ti ho sežere a vždycky. Fakt? Dívej, co tady je. No, paráda. Nechci poslouchat kočičku. Kočička. Kde je můstek do sakry? Něco ti tam upadlo. Co tady bylo kromě CDček? Je snowball? Takhle tančí se mnou. To je jako kdyby někdo umřel, ty vole. Jo, on někdo umřel. Už spousta lidí. Sjedem na to, pojď. Ne, já tančím. Teď jsem se do toho dostal, sakra. Moje ladné pohyby. A víš už, kam máme jít? Ne. To je ale hodně špatný. Tak to koukej najít. Tady jsou... Tady furt čeká. Tady jsou... kabely z eBaye. Co tam dělají? Nevím. Mimozemštění.
Au. Pojďme spolu. Tady je můstek. Jo. Už ho tam jdu strčit, neboj. Seřitím. A. Musím ho tam strčit, koukej. Ah! Otevřeno. Je, tady je personál. Aha. Přečti si poznámku. Kolik? 9. Já jdu zatím vyčarovat různý věci, jestli najdu. Podivná příšera začne chrochtat něco divného a mluví na tebe. Bla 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 bla. Potřebuje pomoc. Bla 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 bla. Tady je pivo. Pustí, počkej, na mě. Bla bla bla. Aha, máme jít někam nahoru a na nějaký portál nebo co. Kde je pivo? Pivo. Já už ti jdu jedno dát, hele. A proč jsou tady nabouraný? A co ještě tam bylo kromě piva, no? Přiznej si. Nic, jenom to pivo. Kecáš. Co tam bylo kromě piva? Jenom piva, 4 piva. Bucket. Co když se ožerem? No to je mlíko. Pako, to je mlíko. Je to pivo. Žlutý. Je to pivo. Děkuji. Tak jdeme. Tady máme najít inženýry. Aha. Tady je postel. Aha. Tak mám jít sem. Ale tady je vstup zakázaný, že tu. Víš co? Já se neboj. Vem si minecart a jedem se projet po jejich vesmírný lodi. Super. Aleluja. Oh! To je asi pojistka. Terminál 2. A zdárek. Jde strašně pomalu. Oh ne, jsou tady pigmeni. A dobrý, nestrefil jsem je. Dobrý, jsem tady. Oni mě zastavili, ale povada. Ty je mydlíš. No. Proč je mydlíš? Protože mi stáli v cestě. A pořád stojí. Space elevator. Jeee, oni mají teleportéry z vody. Krok tady na mě prasata a je tady magma cube. Strašný hovada, ty prasata, já tam nevyjedu snad nikdy. Jo. Ne. Tady mají oukové dřevo a sedlo. Tady je stone sword, kuře. Je to tady rozbitý, ježichu. Jseš rozbitý, tak sem doběhni. Yes, tady je ender truhla. Konečně si můžem uložit svoje cennosti. Tak, kdybych snad umřel, tak si sem musím schovat nějaké věci. Pivo si schovám, to je největší cennost, kterou momentálně mám. Tohle si vezmu k sobě, to nepotřebuju. Tohle schovám všechno. Tohle radši taky. A na želu se. Space. Tak. Jak to funguje? Aha, takhle. Já tady mačkám náhodný čudlíky na neznámé vesmírné lodi, myslím, že je to v pořádku? Tak fajn, to odpovídá. Tady jsou diamantový bloky. A tady je redstone to. Já jsem zase zmatenej, co tady mám dělat, kde je? Gateway Alpha, Gateway Delta. Kde je ta Ender Chest, jak jsi říkal? Gateway Delta, Gate. Ty jsi Gateway, kde je Ender Chest? Prozrad tam mi se válí, tady je někde, tady je schovaná, locker Bčko. Já jdu přečíst poznámku 10. Ježíš Maria. Je tady nějaká poznámka. Quick Start Guide. Každá gateway použije jeden klíč. Odemčení. Klíče musí být pořádány v pořadu. Nemůžeš otevřít třetí gateu. Bránu. Aniž bys otevřel první dvě. Kdekoliv možno, dejte se do hodně rozpálených. Cože? Míst. Takže musíme jít do alfa. Aha, nejprve. Okay. Tohle je alfa. Tady se vezmeš vozíček a drandíš. Ale tak to ne, počkat, tam mi umřem určitě, já si jdu uložit věci ještě do roku. Já si už je tam hodně. To je hodně důležitější.
jak už tam dávám dvě. Ne, jednu tam dávám. Já už jedu. Ne, beze mě. Mhm. Ahoj. Sakra. Jsem tě mydlil, ale nešlo to. A jedem. Já tě vidím, heč, heč, já tě vidím. Kam to jdem? Nějaký portál? Čekaj, tady je něco napsaný, ale to přečteš ty. aby jsme opustili spaceship. A jsou tady mainkarty. Yes. Počkej tam na mě. OK, počkám, neboj, nikam nepůjdu. Jo, něco si spustil. Jenom dveře máš, štěstí. Tak, co tady máme? Šerednou chodbu. Ano. Ender truhla, těch je málo. Note 11. Můžeme si otevřít map1.png. Pomůže nám. Takže teď budeme chodit úplně volně. Zase chrápeš, ty se chrápeš. Všichni mi odrát říkají, že chrápu. proč jsi měl na chvilku kreativ? Kdo jsi na to přišel? Jo, já jsem rozbil ty dveře, abych si mohl pustit tu balonu. Jo, takhle. A kde je map1.png? Hledám map1.png, zatím se napiju. Ale brouku, tady není map1.png. Se na nás pěkně vykašlal, týpek. No, paráda. Je tam, akorát si nestáhl složku maps, si zvedal asi. Rage. Tak já si ji vezmu. Maps. A takhle si ji tam překopíruju. Už tady mám maps. Map 1. Mám zlatý meč, ale jenom tak ničemu. New town, old town. Co to znamená, pane bože? Kde my jsme? Tady. Hele, co tady všechno rabuješ, ty čvork? Promiň. Au. No, to nic nejde otevřít, já nemůžem to správně to, jako víš co. Ach jo. A co jsi vybral, co jsi pobral? Pojď, já ti to klidně dám, já si to vem. Tak ničemu. Co jsi pobral, jen mi to řekni. Toto. A hlavně toto. O, zlatý meč. No, vypadám drsně. Louis Vuitton. Ten je pěkně raní ty Louis. Super, jsme venku. To je důležité. Tady je nějaký castle. Castle. A to znamená, že jsme ztracení. že jsme smradlaví kluci. To jsi akorát ty. Ne. Já se dneska mil. Kecáš. Aspoň nelži. Kecám. Kecám. Souhlasím. Kam to lezeš zase? Smrdíš až tady. K noze. To už s tím prasetem nebo se? Ne, s tebou. No, ostatně ty seš prase, takže... Jak se to vezme, no? Jo, kadibutka. To je pěkný. Dobrá, takže někdo tam u vás vysává, koukám, nebo tam... Jo, my luxujeme, nebo no. Tam přistává no nic, stíhačka. Stejně my už to dneska, no, přistává tady moje soukromá stíhačka, já budu muset jít. Jo, já si myslím, já jsem s tebou původně nemluvil, protože jsem na tebe byl uražený, ale aha. Musíme to zakoučit, musíme to zapíchnout. Musíme to... Takže se postavíme se tady v hradu, uděláme epic sexy pózu. Tak a uděláme ji bez majka, aby byla víc sexy. A je to. Tudíž. Já tam takhle, já se všechno povypínám. Já se s vámi pro dnešní díl loučím. Já taky, příště to bude lepší. Majkovi smrdí prdelka, lepší už to nebude, s náma už to prostě lepší nebude. Čichovi smrdí penis, ale o tom jindy. No jo, ale tak ho půjde nesmíš cucat. Dobrý Ježichu, jo, zase. Aha, já se, nenechám se od tebe škádlit, bez odpovědi. Takže, to bylo všechno. Majko mi můj penis necucá, nebojte. Já bych mu to nikdy nepovolil. Tudíž my se s vámi pro dnešek loučíme. Bylo to dneska hrozně trapný, ale... Mějte se fanfárově, ano, ten konec se nám to opravdu nepovedl. Umřeš a spadneš. Ty víc. Ty víc. Ti dám ty víc, že jsi to neviděl. Tudíž my se s vámi už doopravdy loučíme. Mějte se krásně fanfárově a... Pište do komentářů, že Michael smrdí a spál doma. Protože všichni víme, že je to pravda. Adios.
Ty se nebudeš loučit, tak ne? Vidíte, jak je to hajzlo, ani se s váma rozloučit nechce. Mějte se krásně, no. Já to vystřihnu. Vyšte, tam bude ticho. To si jenom zkusíš.